Proto bych poprosil ekonomku Ilonu Šimíkovou, aby navázala svým příspěvkem právě o družstvech a o tom, jak družstva a potažmo družstevnictví může souviset s obecně sdílenými statky. Mikrofon by měl běžet. K tomu tématu družstevnictví a těch obecně sdílených možná hned na úvod něco, co se potom ukáže v tom dalším výkladu, v dalším povídání. To družstevnictví má svůj kořen v tom, že určité skupiny osob sdílejí určitý problém, následně společně vyvíjejí nějakou aktivitu, práci na to, aby našli společné sdílené řešení toho, co zpočátku pociťovali jako problém. Já bych se v tom mém příspěvku stručně zaměřila na to, jak vůbec družstva vznikla, v jakých socioekonomických podmínkách, jak to vypadalo v české zemi, respektive později v Československu. A potom už bych skočila k té současné situaci, která na té mezinárodní úrovni bude poměrně pozbuzující, na té úrovni naší bude poněkud méně pozbuzující, ale doufejme, že i tady se vyvíjí určité tlaky, nebo že jdeme nějakým směrem na zlepšení té současné situace. Družstevnictví má svůj oficiální slavnostní rok 1844, kdy vzniklo první takto vnímané družstvo takzvaných rožitelských spravedlivých průkopníků, taky se někdy používá slovo pionýrů, ono se překládá různými způsoby, kdy se dohromady dala skupina chudých kalců, kteří odmítali platit lichvářské ceny za základní potraviny a vytvořili to, čemu dneska říkáme spotřební družstvo. Pozorované na tom je především to, že tedy vnímali stejně nějaký problém a společně tedy hledali nějaké řešení a vytvořili u toho i obecnější družstevní principy, které vlastně platí dodnes a charakterizují celé to mohutné družstevní hnutí. Ta inspirace byla velká, protože samozřejmě, to nemusím odpovídat, socioekonomické podmínky 19. století nebyly pravda úplně ideální, to znamená, jsme v nějaké základní fáze kapitalismu, máme tady samozřejmě formující se dělnickou třídu a to družstevnictví je jednou z reakcí na to, jakými způsoby tedy reagovat na ten nový systém a pokoušet se zlepšit ty podmínky většinou tedy těch marginalizovaných té skupiny, která byla vnímána jako postižená, jako skupina, která byla vnímána jako ta, která musela řešit nějaké základní otázky tohoto typu. Ta družstva měla různou podobu v různých zemích, ať už tedy právě v Anglii hodně spotřební, v Německu spíše úvěrová družstva, Polsko, Raiffeisen samozřejmě, a v Francii družstva třeba výrobní, nicméně to se samozřejmě potom začalo šířit i do dalších zemí, včetně tedy zemí českých. I u nás to družstevnictví má velice hluboké kořeny a o to je smutnější, jak se k tomu ještě dostanu, že je velmi často mylně chápáno, jak se řekněme i deformováno, pouze s ohledem na tu dobu minulou. To družstevní hnutí u nás mělo řadu úspěchů a konce velikých projektů, tak nevím, jestli tušíte, že taková patřínská rozhledna byla budována jako družstvo, stejně tak Česká filharmonie, Pražská zoo nebo posádka Zastup Pacifik. To jsou všechno projekty, které vznikly na družstevní bázi. První republika bez přehánění byla do značné míry republikou družstevní, nebo řekněme družstevně spolkovou, protože ono družstvo je také zároveň spolek, i když to je mimo jiné podnik. Je to vlastně jakoby dva v jedno, protože to je jeho role není čistě ekonomická, jak si ještě řekneme. Takže ten rozsah té družstevní činnosti byl skutečně obrovský, od elektrifikačních družstev po skladiční, zemědělská, výrobní všeho možného typu, tak skutečně ta struktura ekonomiky byla v tomhle ohledu poměrně jedinečná a Československo patřilo mezi družstevní velmoci, to znamená byly ostatními zeměmi v tomhle ohledu vnímáno jako jedinečné i tím, že mělo velmi slušně fungující a zastřešující družstevní organizace
a ta struktura tady byla velmi, velmi efektivní a hlavně byla, nebyla soustředěna třeba pouze na jeden sektor, ale skutečně obsahovala, včetně samozřejmě kampeliček, úvěrový záložen, i ten sektor finanční. No, tahle ta situace samozřejmě byla posléze jednak tedy narušena tou světovou válkou, ale tedy potom i tím rokem 1948. Já tady jako potom nechci tady vyvolávat nějaké zásadní emoce, nicméně je to určité dědictví, které zkrátka a dobře jaksi pořád přetrvává, a protože my se snažíme i v té praktické úrovni ten, toto družstevní hnutí u nás podpořit, tak to, na co neustále narážíme, je, že družstevnictví je automaticky házeno do pytle, jo, to jsou ty JZD, tak to bylo dřív. To znamená ten image, takže ta družstevnictví u nás je tím neobyčejně zdeformováno. A já si dovolím tady nám malou ilustraci, dva citáty. Ten jeden z nich bude citát prvorepublikového představitele sociální demokracie. A teď si představte, že by něco takového řekl někdo ze současné sociální demokracie. 1930. Když se mluví o socializaci, je nutno tento požadavek definovat jako snahu o právní a hospodářskou změnu majetkového a výrobního procesu tak, aby každý, i ten poslední dělník, měl vědomí, že pracuje na svém. Ať již tato kolektivita je vyjádřena jakoukoliv formou družstevní. Když si uvědomujeme, že socializace je naším heslem, tedy onou nebezpečnou cestou, která ohrožuje nepřátelské pozice, pak si musíme uvědomit, že ne závist, ne nevraživost musí být hnací silou, nýbrž hluboké přesvědčení, že dosavadní mzdový systém je v nesouladu s demokracií, s kulturní a mravní úrovní dělnické třídy. Tohle je sociální demokracie prvorepubliková, která se zasloužila o rozkvět toho družstevního hnutí u nás, který tady byl posléze přerušen, jak teda druhou světovou válkou, tak vlastně i rokem 48 a následním tedy převzetím té družstevní myšlenky, ovšem teda deformovaní zhora, což samozřejmě, jak si ukážeme za chvilinku, nemůže fungovat. Ten druhý citát, který tady mám, je od Ladislava Parábenda, jedné z nejvýznamnějších družstevních osobností našich dějin, který prošel všemi možnými funkcemi v té družstevní oblasti, byl členem londýnské exilové vlády a následně tady si prchal ze země. A jeho knihu Zemědělské družstevnictví v Československu, rok 52, bych mohla vřele doporučit, protože ono to není o zemědělství, že to samozřejmě s tím důrazem. Takže ještě jeden citát, jestli mi dovolíte. Ale skutečnost je taková, že příběh československých zemědělských družstev má prozatím smutný konec. Ale nejsme dosud ve finále a zůstává nám nádherný příklad celého družstevního hnutí s jeho úspěchy, které ukazuje, co všechno je možné učinit v těch oblastech lidského života, které volají po změně a zlepšení. Duch solidarity a spolupráce, který je vlastní družstevnímu hnutí, zůstává skutečným základem každé demokracie a všech demokratických institucí kdekoliv na světě. Leží v srdci všech lidí dobré vůle a nelze je zničit, a to ani komunisty Československu. Žije. Ale citát jsem použila právě proto, že to dědictví bohužel tady se stále intenzivně projevuje v tom, jak je družstevnictví vnímáno, a to jak ze strany, řekněme, občanů, tak tedy ze strany těch jednotlivých politických představitelů. Tak, co je družstvo? Jaké jsou ty základní družstevní principy? Družstvo je velmi specifická forma podnikání a mně se možná ani nechce říct, že je to jenom forma podnikání, byť samozřejmě nějaké definice najdete dříve v obchodním zákoníku, dneska už v tom občanském. Jistě ano, ale družstvo je podstatně víc, protože má vlastně v sobě tu složku, jak řekněme, organizace nějaké ekonomické činnosti, povětšinou, ale tak i složku toho, čemu bychom mohli říkat spolek, nebo možná ještě šířeji hnutí. Družstvo je tedy dobrovolně založeným, ne zhora nařízeným, ale dobrovolně vzniklým spolkem nebo společenství. Jehož hlavním úkolem je uspokojovat potřeby svých členů. To je zásadní tahle definice, uspokojovat potřeby, které mohou být velmi různé, mohou být ekonomické, mohou být kulturní, jakékoliv jiné, ale nejde o zisk. Samozřejmě, že družstva mohou vytvářet zisk, ale není to primární cílem jejich orientace. Primárním cílem je zlepšit postavení těch, kteří tedy se stali členy družstva neboli družstevníky.
To družstevní hnutí stojí na několika principech, které si myslím s takovou esencí vyjádření tedy těch, řekněme, pravicových pozic, když to družstevnictví se hlásí oficiálně k nějaké jedné ideologii. Je to své pomoc, vlastní zodpovědnost, solidarita, poctivost, demokracie a rovnost. U toho družstva se předpokládá, že má i tu funkci emancipační a tu funkci demokratizující, to znamená, že členové se podílejí, a to rovně, nikoliv jako akciovce, na řízení a rozhodování v rámci toho družstva, či případně finančních podílů samozřejmě, a zároveň by tam vlastně měla probíhat i ta činnost osvětová, vzdělávací, která vlastně má tu emancipační složku, to znamená, že ten družstevník není prostě vnímán jako zaměstnanec, který jakoby si udělá svoje, využit a potom jako někam třeba odvozen. Tyhle ty demokratické principy družstevnictví tedy zásadním způsobem odlišují od ostatních forem, které staví teda nějaké kapitálové dominanci. Tak. Jak vypadá situace v současné době? Jak vypadá ve světě, když se dostaneme k tomu, jak vypadá u nás, což už nebude úplně tak pozitivní. To, co pozorujeme v těch posledních několika málo letech, je velký boom družstevního hnutí, a to především v zemích, které byly zasaženy ekonomickou krizí. K podivu nejsilněji ve Spojených státech, kde se to rozmach družstevního hnutí stál i součástí toho tzv. New Economic Movement, nebo hnutí za novou ekonomiku, které se snaží pozměnit, narušit tu ekonomickou strukturu Spojených států. Kromě toho, a to asi je nejlépe známo z Argentiny, ale je to omezeno jenom na Argentinu, roste i hnutí, které jakoby souvisí s družstevnictvím, protože také je určitou formou participace nebo účastenství, a to je přebírání tedy podniků zaměstnanci, čímž tedy říkám posluha hodně na Argentina, ale je to proces, který je dnes rozšířený do více zemí, ne pouze do jedné. My máme i nějaký dobrý návod, který byl podivu v minulém období přijat v Evropském parlamentu, kdo by měl zájem, potom můžu poslat, protože ten dokument máme celý k dispozici, on je poměrně stručný. Je to návrh evropské poslankyně Patricie Toji z Itálie, která tam hovoří jednak o přínosu družstev pro řešení krize a potom taky dává takový velice zajímavý návrh, který u nás obávám, že je téměř neznámý. To, co se ukázalo v krizi od roku 2008, a co najdeme tedy jak v těch evropských dokumentech, tak v dokumentech OSN, i tak i Mezinárodní organizace práce, je, že družstva jsou podstatně odolnější vůči krizi. To znamená, že by měla vůbec žádné problémy samozřejmě, ale mají podstatně větší odolnost než firmy založené čistě za tím ziskovým motivem. V současné době, jak tady čtu evropskou zprávu, je v rámci Evropské unie 160 000 družstevních podniků, které mají asi 123 milionů členů, takže to není zrovna nic malého. Jedná se o všechny možné sektory, relativně velmi silně družstevní Itálie, kde až 15% ekonomiky má družstevní charakter. Nejsilněji najdeme samozřejmě v zemědělství, ale v maloobchodě, bankovnictví a tak dále, to se potom záleží na těch konkrétních podmínkách. Ten návrh, který byl schválen v Evropském parlamentu, nabádá jak Evropskou komisi, tak jednotlivé vlády k tomu, aby byli schopni upravit legislativu tak, aby podniky, které se dostanou do problémů, bylo možno jednoduše přeměnit na družstva. Tenhle ten návrh je, tady je potom několik konkrétních kapitol, které tím asi tady nebudu úplně všechny číst. Nicméně tedy zdůrazňuje ty aspekty, řekněme, sociální a lokální, a vyzývá tedy jednotlivé vlády, aby se k tomu nějakým způsobem postavili a byli schopni tuhletu transformaci, jakoby zduštěvňování v tomhle ohledu začít. Jak říkám, je to, myslím, že návrh hodně zajímavý, ale u nás tady nevyvolal
žádnou větší pozornost. Myslím si, že to by mě asi neuniklo. Kdybych u nás tím návrhem samozřejmě operoval i Dačer, ale to je další teda věc, které se nyní dostane. Ještě možná jedna poznámka, než se dostanu té situaci v České republice, kde je hodně práce. V roce 2012 OSN vyhlásila Mezinárodní rokem družstev. Pochybuji, že to nikdo z vás ví, protože u nás to zase prošumělo poměrně bez jakékoliv reflexe. Nám se podařilo činit v roce 2013, jako se vším se zpožděním, takový seminář v poslanecké sněmovně, kam přišli asi dva poslanci, mám pocit, a chci navzory tomu, že někteří by to měli mít určitý vztah. No. A to bylo asi tak všechno. Ten problém tedy spočívá v tom, že ta agenda té participace ekonomické u nás není nějak zvlášť známá a není to něco, co by asi ani ty levicové politické strany považovaly za svoji prioritu. Ten mezinárodní družstev byl poměrně velikou událostí, která vedla v řadě zemí samozřejmě jednak k určitému legislativnímu přehodnocování, ale samozřejmě i k vyhodnocování toho, jak družstva fungují. Takže já jenom několik pozitivních tendencí. OSN konstatovalo, že družstva umožňují prosazovat jak ekonomickou životaschopnost, tak sociální odpovědnost, vedou k poklesu chudoby, vytváření zaměstnanosti a sociální integraci. A jsou rezistentnější vůči krizi než kterékoliv jiné formy podnikání. Podobně kladně družstva hodnotí také Mezinárodní organizace práce, to tedy, že učí demokracii, rozhodování a samoorganizování, což samozřejmě nutně znamená, že to se některým skupinám vůbec nemusí líbit. Jsou inkluzivní a podporují automaticky zranitelné skupiny a podporují také agendu Mezinárodní organizace práce, neboli tedy slušná pracovní místa, o čemu říkají decent jobs. Tak, jaká je ta situace v České republice? Ta situace je taková, že tohle téma u nás politicky není příliš atraktivní, a paní Můžu, kdybychom to neskoušeli, abychom tohle téma zvýraznili, plus samozřejmě aplikovali v ideální podobě ten návrh z Evropského parlamentu. A bohužel někdy se nám tady i vyskytují struktury, a to je takový trošku obecnější problém, které spíš než aby pomáhaly rozvoji té věci, fungují jako spolehlivá žába na prameni. Tohle je velikánský problém v České republice, aniž bych chtěla někoho jmenovat, tak jakoby, jakmile někdo má na starosti určitý výsek a teď se to tam někdo usadí a skutečně tam to může jít už jenom o jedince, jejich hlavní ambicí je mít tu fotku hlavně v novinách. A říká, právě jsem se vrátil z družstevní konference z Bruselu a to asi tak jako všechno, tak je to velikánský problém, obzvláště pokud třeba jsou v různých radách vlády a podobně, tak prostě tam jakoby neprorazíte. A to není jenom jeden příklad, jo? Jako těch příkladů můžu uvést celou řadu. Tohle je strukturální problém, jakoby, který brzdí řadu našich akcí. Jako, tak, no a abych jako nevypadala, že si jenom stěžuji, tak jako velmi stručně, abych nezdržovala, co se s tím snažíme dělat jako alternativa z toho. My jsme zapojeni v poměrně větším projektu, který se týká zemí Vyšehradu, takže Slovenska, Maďarska a Polska, ve kterém máme takové jakoby, dvě velké činnosti. Hovořím o tom mimo jiné taky proto, že ta zahraniční delegace k nám přijede v pátek a já jsem jeden z organizátorů, takže jako, mám problém, myslím, že vůbec něco jiného než tohle. O co nám jde? Jde nám o to, že v první řadě už jsme částečně dofinišovali a ty výsledky samozřejmě budou publikovány, jinak tu historickou, ale jinak samozřejmě hlavně právní a mediální analýzu toho, jak to vypadá s našimi družstvy u nás. A to též se děje ve všech těch dalších třech zemích, takže budeme mít zajímavé porovnání, doufám i s nějakými zajímavými typy. Tady v té narvané tašce mám v tuhle chvíli další část našeho družstevního výzkumu, kdy se snažíme zjistit, jestli družstva, která u nás fungují, jsou jenom družstva de jure nebo družstva de facto. To znamená, abychom k tomu měli nějaká opěrná data a mohli se toho potom navrhovat a vyhodnocovat další postup, včetně nějakých
mediálních akcí, které plánujeme k Mezinárodnímu dni družstev, který je vždycky, myslím, že první sobota v červenci, pokud se nepletu. To znamená, tohle je jedna ta část. A ta druhá je samozřejmě praktická, kdy právě na základě těch zkušeností a konferencí a dalších věcí s našimi partnery z vyšegrádských zemí plánujeme také založit takový družstevní inkubátor, to znamená určitou institucionalizaci základní pomoci pro ty, kteří by o založení družstva uvažovali vůbec intenzivnější propagaci, včetně vlastních příkladů tahleté zajímavé nejen právní formy, ale skutečně spíše formy, která umožňuje sdílet určité starosti a zároveň ale společně řešit. Já si myslím, že družstevnictví má obrovský význam i vzhledem k tomu, jakým způsobem se vyvíjí ta současná ekonomika, která má, myslím, ta moderní, to znamená založená na moderních informačních technologiích, která má řadu rysů sdílení, zatímco samozřejmě ty tzv. Elity se snaží to sdílení omezit a učinit to exkluzivní, typicky dohoda ACTA, že jo? Krásný příklad toho, jak prostě zamezit sdílení a kooperace, a družstvo je jedním z těch vyjádření. No a na závěr možná několik optimistických citátů. Mně se hrozně líbilo ve Spojených státech, které teda zažívají obrovský družstevní boom, vlastně největší asi v jejich dějinách, protože tam konec konců i ty aktivity jsou asi takové, řekněme, spontánnější, kdy šéf té družstevní asociace Spojených států řekl, že svět by byl lepším místem, kdyby byl o něco více družstvem, což se mi hrozně líbí. No a se zakončím klasikem, tím Vladislavem Feyerabendem, kteréhož to opět vzor doporučuji, který právě tady z ohledy na ty všeobecně sdílené statky, což mohou být i společně sdílené problémy, nebo to, co prostě vnímáme jako problém, hezky podotkl, co jednomu nemožno všem dohromady snadno. Díky. Tak já velmi děkuji Iloně Švihlíkové. Zájemce o problematiku družstevnictví odkazuji právě na stránky Alternativy z dola. Jsou snadno dohledatelné. Myslím si, že po dnešku je program ještě jasnější. Je třeba združstevnit v první řadě Agrofert, potom OKD a nakonec PPF.